Bananovice a Bananovice. Já vás vítám u dalšího videa. Jmenuje se to Jak postavit dům. Lego. Vemte si kabel. Tak postavím takovou pastičku, jak kdyby. Na blblečky. Pokud to nebude pastička, nebude se vám to líbit, napište do komentářů. Mě to klidně nevá, ale snad se vám to bude líbit. Tak, tady má pistny. Pistny, ty máme tady. Ne? Tak. Promiňte, už jsem tu. Moc se omlouvám. Já jsem akorát musel. Tak, prostě to. Tady dáme redstone. To? Ne, to ne. Nějak, takže redstone navedeme. Tak. Tady zapojím. Kdyby do elektriky. Tak. Moc se mi líbí, to se Minecraft klidně. Fakt jako klidně budu pokračovat. Tak. Tady to samé uděláme. A to bude všechno. Ahoj.